Alergie na prach a roztoče představuje pro velké procento pacientů jedno z nejzáludnějších onemocnění vůbec. K jeho úplnému vyléčení často nedochází ani v dospělosti a léky se ukazují být limitující. Jedním z klíčů k odstranění potíží je vytvořit prostor bez alergenů. Častou příčinou mnoha alergií je bytový prach, ale jak si mylně myslíme, není to pouze samotný prach, ale alergie na roztoče a hlavně jejich výměšky, které spouštějí nepříjemné příznaky alergií, jako je zacpaný nos, rýma, kašel a různé druhy ekzému. Roztoči se nejčastěji vyskytují v postelích, v madracích, v dětských postýlkách, v čelouněném nábytku, v křeslech, v pohovce, čili v místech, kde mají nejpříhodnější podmínky pro svůj život. Proč právě madrace? V madracích spíme, strávíme 1/3 svého života spánkem. A je to místo, kde z nás během spánku opadávají částečky odumřelé kůže, což je skvělá potrava právě pro roztoče. Když už mluvíme o roztočích, tak vlastně proč s nimi nemůžeme žít a proč nám v našich životech mohou způsobovat zdravotní problémy. Jsou to nejenom, jak jsem zmiňovala, alergické příznaky, anebo potom samozřejmě jsou s tím spojené různé druhy ekzému. To všechno jsou příčiny, proč nespat s miliony roztočů, kteří obývají naše madrace, postele a lůžkoviny. No a co můžeme udělat pro to, abychom se roztočů zbavili? Nejsou to zvaní přátelé do domácnosti na oslavu, takže ideální prát po vlečení nad 60 stupňů. Často větrat ideálně několikrát denně v krátkých časových intervalech, ale opravdu pořádně, nenechat jenom větračku, ale otevřít celé okno a 10 minut pořádně místnost vyvětrat, ideálně ložnici i dětský pokoj. Další možností, jak se zbavit nezvaných nepřátel, je větrání po vlečení a peřin. Už naše babičky to dělávaly, že vyhodili peřiny přes rám okna, ale na to bychom potřebovali 24 hodin permanentního slunečního světla, aby jsme se roztočů zbavili. Další možností jsou i antibakteriální vysavače, které lze použít na madrace, na lůžkoviny a ti vám pomůžou velice rychle, protože během několika vteřin se roztočů zbavíte. Jak vybrat takový správný antibakteriální vysavač je velice jednoduché. Důležitá je UVC germicidní lampa, to je speciální světlo, které je nazvané UVC, neboť je to jedno ze spektra slunečního záření a je to právě světlo, které na krátkou vzdálenost ničí bakterie, plísně a roztoče, což je pro vás velice důležité. A navíc musí být vybavený HEPA filtrací, protože všechny částečky a nečistoty, které do toho vysavače vysajete, nesmí být vypuštěny zpátky do ovzduší, ale musí zůstat pěkně uzavřené vevnitř ve vysavači, aby vás potom zase neohrožovaly a aby se vám nevrátily zpátky příznaky alergie. Důležitým pomocníkem může být také vibrační klepač či rotační kartáč, kteří pomůžou vysbírat nečistoty, které jsou v madracích, v lůžkovinách a precizně tak pomohou k vyčištění těch madrací. Sací výkon u vysavačů na posteli, u antibakteriálních vysavačů by měl být přiměřený. Když je moc velký sací výkon, tak se vám hubice přisaje na madraci a nemůžete s ní vůbec hnout. Klasický vysavač na podlahy není k tomu úplně vhodný i z důvodu hygienických. S antibakteriálním vysavačem pracuji hodně pomalu. Ne je to taková rychlá činnost, jako když běžně vysávám klasickým vysavačem. Pomalu přejdu jednu stranu polštáře, druhou stranu polštáře, ideálně i madraci a i samozřejmě přikrývku samotnou. Nemusím u toho sundavat lůžkoviny, můžu to dělat i přes lůžkoviny. Antibakteriální vysavač je ideální používat jenom měsíčně jako prevenci, anebo pokud už máte doma alergika, máte příznaky alergie nebo astma samotného, tak ideálně jednou týdně nebo obden a to už potom záleží na vašich zkušenostech, jaké s antibakteriálním vysavačem máte. Pokud máte velké příznaky a musíte brát léky, tak ideálně používat čím častěji, tím lépe, neboť i užívání léků se může snížit na minimum. Vyhlašujeme soutěž o cenu